Dnešního videa a tohle je první video na tomhle kanálu, protože mi smazali můj hlavní YouTube kanál, takže tohle bude můj nový YouTube kanál a rovnou si u toho uděláme i nový účet. Takže už jsem se ho udělal, jsem ho vytvořil před chvílí a jdeme teda hrát. Dua. OK, jdeme na to. OK. Dobrý, natáčím už 30 sekund. Dobrý, jdeme hrát. Já jdu rovnou tenhle power point. Tak, bum, hotovo. A mám jít na toho Broka? Já půjdu na toho Broka. Mám jít na toho, odpověz. Mám jít na toho Broka, no. Jo, jdi na toho Broka, to bude dobrý. Dobrý, ty jsi mrtvej, to je fakt na toho nahovno. Broka musíš ho dát. A já si rovnou vezmu tady ten power point. Tak, dobrý. Nebudu čekat, než se respawneš, aby se ho měli ty. Ty vogo, úplně na nic. Hezky. Musím se vyhýlovat. Tak musíme jít do Mexiky. Je to tak? tam. Je to tam, dobré. 39, jako fakt. Plus 500, kámo. 640. Ukáž, co máš tam? Super rare. OK, co máš v tomhle? Otevři rovnou tady. On má tady dva gifty v tomhle, v Brawl Passu. Hele, máš 100 kreditů, takže už máš Jacky. Máš Jacky rovnou? Co? Je Jacky. Nice. Jacky. Tak vem Jackinu. Hej, vem Jackinu. Jo, já si vezmu. No je taky začáteční. Rare brawlery, kámo. Má taky nový účet. Vyber Broka. Brok je 100krát lepší Jo, než Barley. A stojí jen 160, takže dobré. Pojď, co ti padne? Super rare. Kámo. No nic, tak jdem hrát, pojď. Tak. Já už chci fakt toho El Prima, já chci dát rank 20 na El Primo. Tak já si dám Jackinu, tak můžeme hrát. Jde na to. Tak To je úplně nenormální dělat na kempu video. No to normál. OK, už hrajeme. Pojď za mnou, Fantastico jsem řekl, nebo co jsem řekl? Já jsem řekl asi, haha. Já jsem chtěla říct Fantastico. Tak jo, máme. To jí dáš. Ty jsi o hodně lepší než Nita. GG, kámo. Hej, já počkám, než sem půjdou a to. Ona spawne Nita medvěda a ani double kill. Úplný hezký double killeček jsem dal. Dobré, ty? Z týmu. A oni měli i o to trochu lepší brawlery. Tak já jdu dovnitř a jdu po sem. Že to nebyla Shellyna. Sice Shelly, její ultina je nejlepší. Bum. Tohle, tak, dobré. Já jdu zatím, tady musíme zabít. Jdu se OK. Tak, máme. Ježiši, ten El Primo tady spawnul Barleyho, it's Poseidon. Bum, je mrtvej a vyhráli jsme. A já mám El Prima. Konečně. Mám 50 pohárků. Win battles, each star drops, bla bla bla. Já si tady otevřu 100 kreditů, to se mi hodí, mně se to hodně hodí. A rovnou mám El Prima. To je dobrý. Mám rovnou El Prima. Tady bych potřeboval 15 Máme pohárků. Jessie a 360 mám na Jessie. Potřebuji ještě 15, kámo, těch. Kamo, není tady něco hustýho? Není. Že bych si něco zajímavého koupil. Jaký jsi myslel skin minule? Tenhle? No. Tenhle. Tak když tak koupím, až budu na ní mít. Ten je hustý, věď. Tak pojď hrát, já jdu ale vzít El Primo. Já si dám jiný. A jdu ho vyupgradit aspoň na 4, protože teďka to bude nejlepší brawler. Want to chat?
Ach jo, proč to ne? Tak jdu El Prima vyústit co nejvíc, co to dá. Proč si to tolik? Kámo, máš ho na 7, to ti... Fakt, proč? Tak pojď. Hele, dobré. Mám nějaký gadget na něj. Gíry máš odemknutý. Yes, go. OK, Tak, pojďme. Hrát, pojď hrát. dám si... Jde si zase? Jestli, no, to bylo dobré. Tak můžeme. Když jste si jí měl celou dobu to... Můžu to napít trochu? Hele už. Taký OG. Nedělej si takhle jenom. To je trošku jak pomeranč. No. To je dobrý. Ježiš, já zapomněl, že tohle není Shelly. Já nemyslím tam. Já myslím jiného Tak dobrý. Nevadí. Double kill jsem dal. Musíme dát poka. Nedal jsem triple. To jsi mrtvej. Mrtvej. Ne, nejseš? Měl jsi málo životu a to jsi na někoho šel. I tamhle je bow. Hej, on použije ulti. Tak pojďme, je to tam. Blbej. No tak, je, kámo. Je to tam. Dalších 9 povrchů, takže 11 rovnou mám a mám rare star drop, no. Tak super. Jo, dobrý, plus 500 mám. Teď... Jaký máš win streak vůbec? Já teď mám 19. 5. Tak dobrý. A mám nový Broka. Mám Broka. Ukáž, co mám v tom. Tak pat mě Brok. Tak to OK, je dobrý. tak to dám. Hej, 3 betly. Epic Brawleři, takže... Vyber asi boa, nevím. Boa? Nebo Já emsku? radši vem zkou Emsku. OK, klidně si ji vem. Počkej, kolik stojí bol. Úplně stejně jsou. Tak to Dej vezmu. emsku, to je dobrá. Jako jo. Tak s Emskou mám nějak 300, tak... Já dám teda můj favorite brawler El Primo. ale to počkej skvělá. Jo, tak si dej El Prima, já si tohle zatím vyústím. Hej, jaký je teďka tvůj nejoblíbenější brawler na tomhle účtě? Můj asi El Primo. Aha. Já mám taky El Primo. Mám free gadgetu. Můžu si tady dát El Prima, já mám na něj free gadgetu a chtěl bych jí zkusit. Gear? Můžu? OK, to je Gear. Sice to je úplně na nic Gear se skoupil, ale OK, no. Já jsem si ji nekoupil, já jsem ji měl za free. Tohle po mně Počkej, tak to, já si ho vyupgradím na 8, ne, na 5. Tak. Mám dát na 6, já dám na 6. Já už na 7 nemám. Tak, můžeš, vyndáš si, jo, dáš si jinýho. OK, jo, dám. Já si chci zkusit. Já si dám Shelly. Hele, tady je tu pejsek. Sakra. Tak dobré. Jo, dobrý, Shelly mám. Jo. Dík, že jsi to za mě změnil, já. Mám Shelly, protože Nita mi bude na tom louči úplně k ničemu. Já ji nebudu vůbec pušovat Nitu. Ale budu pušovat hlavně El Rudo Primo. Teda Táta už by mě El Prima. Já pak budu muset zavolat tátovi, aby mě prodloužil mobil. Bum. Hej, kde seš? Natáčíš pořád? Jo, natáčím. 9 minut už. Tak, a teď ho musím rozbít. Bum, je mrtvej. Dobré ty. Kam však měl málo životků. Hej, já jdu po té nitínce. Nítě. Tak jedu. Nitě. Hej, těší se na natáčení. Tohle se nebojím. Boa? A jdeme na Jošinu. Skoč, máš ulti? Nemáš. Závod a to hraju u babičky a to hodně dobře. Oho. Ne, já jsem jí tam nahnal. Hej, chceš si teda změnit si to jméno ze Sterling, ne? Jo, tak jo. A jak se teda chceš vlastně jmenovat? Jirka 27. Aha. A mě to nějak prostě vždycky
se nějak nejde. Počkej, tak klikni naučit a dej tohle. Jméno, free. Mamo, oni tam nedojeli. Jirka 27. Jo. Jirka 27. Jirka. Jirka 27. OK, máme to tam a už máš jméno. Jirka. Já tě pořád vidím jako Sterling, sice. Kolikátej to je? No a to je první, to je první. Můžem? Můj kamarád. Jo, pojď hrát. Tady si jel? Jel bys je? Pojď. Tady mám botu. Dobrý, jdeme hrát. Potom beru El Prima. Jo. Protože docela rád El Prima. Na tomhle určitě... Hej, to by se vyplo bravko. Hej, za tebe hraje teďka momentálně bot, jo? Mám to je lehký, já jsem to už dal a dokonce mám i nový. Nevím, co to je. Jo, teď Huhu. To se mi líbí. Hej, za tebe hraje bot. Co se to stalo? Mně se to nedošel čas, jenže mě tak jako má ještě problém. Mám ještě 1 hodinu. Ještě 1 hodinu. Chcípl jsem, to je fakt super. Počkej ty, Jarko 27, i když nejseš Jirka 27, když jsi blbej bot. Já musím jít na lidé. Hej ty, on už má 12 těch pavrů. Když za tebe hraje bot, jsi fakt super. Co má za panáčka? Okay. Hej, mám se nechat zabít, aby to ten nevlastní Jirka. Hele, já po téhle hře už vypnu video, jo? Bum. OK, máme to skoro. Po téhle hře vypnu hru. Bum a je to tam. Výhra. Máš plus pohárky. Já mám win streak 6, tak tohle by bylo pro toto video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. To je všechno. Zatím čau.